Jedokruk? Super, Mumušo. Oni tě pindíka týhovi. Malej je, kodičku malej. Malej. Uteč honem. Uteč honem. Uteč jim, ať ho nechaj kluka tvýho. Uteč jim, bibinko, nech ho. Uteč jim, honem. Nech mu toho pindu. Kodičku, uteč. Kaudy. Tak. No, a je po dětech, viď? Jestli jsi zahnal. Jo, ty jsi zahnal.